Tady u této hry, která se jmenuje Vláček, ale ještě já nejdu. Jo, tak jo, takže tohle je první level. Takže, zajedeme si první level. Ovládá se to šipkama. A on nechce, je ten vlák, to je postižený. Jeď, najede. Jedem. Jedem, auč, jedem. Za úkol tady máte pozbírat všechny tyhle karavenky, co tady lítají. A nesmíte narazit do sebe, ani do zdi, ani nevím kam. Jak všechno pozbíráte, tak jedete do těch dveří a vyhrajete. Úplně hra, to je něco, to je lepší než, nevím co. Úplně nejlepší hra, lepší neexistuje. Tak jo. Jo, vyhrál jsem. Krone, co to znamená? A jsme v druhém levelu. To už bude těžší, to bude mega těžký. To nezvládnu. Jedu. Ty zvuky u toho, to jsou penej. A já teď jsem to pojebal. A ne, pojebal, vlastně jedu pořád dobře. Teď nabourám. Ne, ne! Vyhrál jsem, škoda. Mydlo, mydlo. Co to znamená, jestli jsem v jednu zvuk. Ne, na páně nechci. Ať to řve pořádně, úplně hnusně. Jo, hustý, hustý. Tak jedem. Te, ježiš, ježiš, teď to nabourám. Ne, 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 ne. Já nenaboural jsem, já jsem král bez světa, mám koruny. Ty človíci, jak tam chodí. Tak jo. Natočím tak 5 levelů a pak už se na to vyto. Ne, pak se na to nevyto, pak budu natáčet jindy. No, tak, jo. No to člověka nechal a nemůžu ho zebrat. Já kdybych až to uměl hrát tyhle první levely. Já vždycky se tím, já vždycky jdu rovnou do dalších. Já si totiž pamatuju kódy k některým levelům. A já vyhrál jsem, juuuu. Tadadá, leden. To je heslo. Juu, to už bude těžší. Tak jo. Ty jabka, jak se točí. A vše jsou počítače. No peníze, to taky vypadá dobře. Jak já dlouho jsem nehrál tyhle první levely. Taky už bude nějaký týden, měsíc, rok. Jo! Strop. Takže poslední level dnešního dne. A jestli nabourám, tak jsem borec. Jo. Jedu. Dřevo. Už to zpracuju až v tom vlaku, se mi zdá. Kvůli každý věci musí přidávat vagon, nemůžu to dát do jednoho všechno. Tak ať šetří trochu místo energie. Krávě rovnou vezmou mlíko a krávu kam daj. No nedomyšlený, aha, ale bez taky to nejlepší hra. To nikdo nemůže to popřít. Právě jsem to zasekl. Ať taká nenáročná hra se zasekne, vidíte, to je to rozbitý. Tato hra zabírá 583. kilobajtů. A ne, to neuvěřitelné, tak to je úplně moderní hra, aby zabírala tolik. Hrál jsem. Lilie. Tak jo, tak naschledanou, uvidíme se u dalších 5 levelů.